tohle je nečekaná pecka. Teprve v loňském roce byla uzavřena koupě společnosti ZeniMax Media s Bethesdou, která Microsoft stála 7,5 miliardy dolarů. Z kraje dalšího roku Microsoft nečekaně kupuje společnost Activision Blizzard. Ano, Activision Blizzard, která má pod sebou významné značky jako Call of Duty, Warcraft, Candy Crush, Tonyho Hawka, Diablo, Overwatch, Spyro, Hearthstone, Guitar Hero, Crash Bandicoot nebo Starcraft. Microsoft má všechny tyhle hry a značky. Monumentální akvizice, zdaleka největší, jaká kdy byla v oblasti videoher podniknuta, znamená, že pod Microsoft se přesouvají nejen slavné a velmi dobře prodávané značky, ale také studia jako Blizzard Entertainment, Beenox, Demonware, Digital Legends, High Moon Studios, Infinity Ward, King, Major League Gaming, Radical Entertainment, Raven Software, Sledgehammer Games, Toys for Bob nebo Treyarch. Dokončením transakce, která Microsoft vyjde na 68,7 miliardy dolarů, bude ještě nějakou dobu trvat. Do té doby budou společnosti Activision Blizzard a Microsoft fungovat nezávisle. Jakmile bude transakce dokončena, budou se všechny týmy Activision Blizzard zodpovídat Philu Spencerovi, vedoucímu herní divize Microsoftu. Tento detail je důležitý, protože zodpovídání Philovi znamená přímý pokus o zvrácení osudu Blizzardu kvůli sexuálnímu obtěžování na pracovišti. Microsoft má velmi přísné pracovní podmínky a vysoké nároky na své zaměstnance. Že nás to předtím nenapadlo v redakci. Vůbec nás nenapadlo, že by akvizice jinou společností mohla Activision Blizzard teoreticky očistit. Ale zda tomu tak bude, uvidíme až za více let. Po uzavření transakce budeme v rámci služby Xbox Game Pass a PC Game Pass nabízet co nejvíce her společnosti Activision Blizzard. A to jak nové tituly, tak hry z neuvěřitelného katalogu Activisionu Blizzard. Dnes také oznamujeme, že Game Pass má nyní více než 25 milionů předplatitelů. Jako vždy se těšíme, že budeme do služby Game Pass i nadále přidávat další hodnoty a skvělé hry. Samozřejmě, že se většina her dostane do předplatného Xbox Game Pass a PC Game Pass, stejně jako v případě Bethesdy. Majitelé konzolí PlayStation se zase ale musí připravit na to, že nové hry od Activision Blizzard na jejich platformu nemusí vyjít. Jak Microsoft avizoval při akvizici Bethesdy, tak své hry bude vydávat tam, kde je Game Pass, což u hardwareu od Sony není. A to také dodržuje, by Starfield a Redfall. Tyto tituly budou dostupné pouze na Xbox Series X a S a PC. Microsoft dále předpovídá, že fantastické franšízy Activision Blizzardu také urychlí plány s cloud gamingem, které umožní více lidem na více místech po celém světě se zapojit do komunity Xboxu pomocí telefonů, tabletů, notebooků a dalších zařízení, která již vlastní. Hry Activision Blizzard si užijete na různých platformách a Xbox plánuje tyto komunity podporovat i nadále. Microsoft se po uzavření této transakce stane třetí největší herní společností na světě, podle tržeb, hned za společnostmi Tencent a Sony. Zatím takovou hořkosladkou zprávou je, že zůstává ve vedení Activisionu i nadále Bobby Kotick. Ano, jako generální ředitel Activisionu tak zůstane i po uzavření nákupu společnosti Microsoftem. Jenže Kotick je přímo zodpovědný za věci, které se kolem Activision Blizzard poslední rok dějí. Dlouhá léta přehlížel a dokonce podporoval zaměstnaneckou kulturu, která zneužívala vývojáře. Stejně tak propouštěl hromadu lidí po velkých úspěšných vydání her, aby si následně rozdělil se svými kumpány bonusy v řádech miliard dolarů. Tým Activisionu však budou podléhat Philu Spencerovi také, takže nyní bude právě na Philovi, aby zajistil, že se dá všem v Activision Blizzard věřit, včetně Kotikovi. Nutno říct, že mu tuhle pozici nezávidíme, ale držíme palce, třeba se mu to povede. Thank you very much, Jim. Sure. Na druhou stranu zatím klid. Akvizice je stále na počátku. A co to znamená třeba pro Battle.net, další díly Call of Duty, nebo třeba i takový Overwatch 2, to teprve uvidíme. Phil Spencer se zároveň neodpustil zdůraznit, jak je pro Microsoft a Xbox Team důležité pečovat o zaměstnance. Phil Spencer zmínil, že si hluboce cení kultury jednotlivých studií. Věří také, že tvůrčí úspěch a autonomie jdou ruku v ruce s důstojným a respektujícím zacházením s každým člověkem. Tento závazek je velmi důležitý u všech týmů i u všech vedoucích pracovníků. Tak uvidíme, zda se Microsoftu povede začlenit i v Activision Blizzard. No, napište nám do komentářů, co si o této akvizici myslíte. Je to dobře, špatně, jaký z toho máte pocity? A nezapomeňte dát odběr, protože se tomuto tématu budeme věnovat už zítra v Indian Showtime. Pro více aktualit rychle na indian-tv.cz. We know that the most important thing to a creative organization is that the employees feel safe, they feel heard so they can do their best work. There's nothing that's more important to us.